6 hodin 47,5 minuty a my tu od rána máme facebookovou anketu, která se týká vašeho fotografování. To je takové to běžné domácí fotografování, ale pokud byste to chtěli posunout na nějakou vyšší úroveň, tak pro vás máme inspiraci, a to v podobě našeho dalšího hosta, kterým je fotograf Martin Stranka. Hezké dobré ráno. Dobré ráno. Krásné dobré ráno. Fotí ještě fotograf takhle obyčejně na dovolené? Pořád. Na mobil? Jo, pořád. Já mám pocit, že vlastně žijeme v době, kdy všechno monitorujeme, všechno zaznamenáváme, takže asi všichni a furt a pořád. Ani to vás nemine jako profesionální fotograf. Technická otázka. Máte třeba spočítány gigabajty nebo terabajty dat, která máte uložená ve formě fotografií? Hezká otázka. To budou desítky disků, no. Možná už terabajty, já netuším. No, když člověk přijde z focení, tak je to doslova třeba 5 giga, 10 giga může být. Takže v digitální době je to hodně, nemusíte se úplně hlídat, takže to teče ty data. Jasně. Tak to už se dostáváme k technickým záležitostem. Už jsme vás vyspovídali, jestli fotíte na dovolené, ale proč tady jste, je výstava, která aktuálně je v Bratislavě, nebo u Bratislavy v Danubiáně, abych byla přesnější. Co je to za výstavu? Je to taková výstava v podstatě za 17 let života, práce, všechno dáno dohromady. Obrovská výstava, jsem vlastně hrozně rád, že po těch v podstatě skoro 100 výstav i zahraničí, ta největší může být skoro, dá se říct, doma. Já to furt vnímám jako takový jedno místo, jestli Čechy nebo Slovensko, takže je to taková monografická výstava všech 17 let dohromady. Takže rekapitulace podobně jako sourozenci Ulrichovi. No, už asi rekapituluji. Ta výstava se jmenuje Beautiful Accidents. Ano. Odkud se vzal ten název? A v překladu asi něco jako krásný nehody. Já jsem přemýšlel nad nějakým pojítkem, nad nějakým tématem, který dokáže spojit právě všech těch 17 let dohromady. A našel jsem zřejmě asi to téma krásné nehody, který mě vlastně neustále nějakým způsobem v těch sériích se propisujou. Furt to jsou nějaké dramatické momenty v těch jakoby silně estetizujících scénách možná. Takže to je možná pojítko, podobný téma. Vaše fotografie a konkrétně už tuhle výstavu i vidíme, nebo vidí diváci na obrazovkách. Jak dlouho vlastně taková výstava vzniká? Jak se k tomu vybírají fotky? Bavili jsme se tady o vybírání písniček na CDčko, na LPčko. Jak těžké je to u fotografií? Spousta lidí vždycky si myslí, že to je vlastně jako otázka doslova měsíce. Fotky máte hotové, pak už jenom vystavíte. Já vždycky říkám, to skoro je 3/4 roku, rok v podstatě naplánovat každý to místo pro tu danou fotografii, aby člověk, když přichází do toho prostoru, té galerie a Danubiana v Bratislavě je vlastně obrovská 1500 metrů čtverečních galerie, tak aby vlastně ten návštěvník procházející tím prostorem, tou galerií, aby to měl hlavu a patu, aby to zkrátka na sebe navazovalo, třeba i chronologicky po těch jednotlivých sériích. Rok to může trvat třeba příprava. No, vy mluvíte o obrovské galerii, ale to je potřeba taky něčím zaplnit. Tak o kolika fotografiích se bavíme? No, tady je, jestli se nepletu, 67 velkoformátových děl, skoro 70 fotografií. Pokud se někdo podívá na vaše stránky, a trošičku jsme si vás samozřejmě zmapovali a zmonitorovali, tak vlastně není ani tak vlastně ohromující, že rok vzniká výstava, protože vám i poměrně dlouho vzniká jedna fotka. A v tomto kontextu vlastně to není překvapení. Jaký je vlastně proces tvorby vaší fotografie? Jsou momenty, kdy opravdu fotografie vzniknou jako náhodou. To mám pocit, že byla doba dřívější. Dneska, když člověk od toho prvního nápadu přes tu skicu, po ten moment, kdy hledáte místo, zkrátka tu lokalitu, až po tu realizaci ty dané fotky, tak to jsou častokrát klidně i měsíce. To máte pravdu, že někdy to vzniká klidně i měsíce klidně. Ano, vaše fotografie ale rozhodně nejsou momentky, jsou to vysoce stylizované fotografie. Mě by zajímalo, co z toho je vlastně původní a co už je jakési digitální kouzlo. Co je ta postprodukce, ta práce až po vzniku toho samotného snímku. Já bych to tak jakoby rozdělil půl na půl. Jsou to fotografie takový ty snovější, tahle třeba, co tady běží vůbec ta série I Found the Silence, která je kombinace nějakého vztah mezi člověkem a přírodou. To je opravdu, ano, krásná nehoda. Kdy vlastně, to je přesně to téma, no. Kdy vlastně převrátíte auto na střechu, to je fotografie jedna, a potom vlastně dofocujete v druhé expozici to divoké zvíře a potom vlastně v postprodukci to spojujete v rámci jedné fotografie dohromady. To jenom pro ty, kteří jakoby čekali, že cestou za polární kruh jste náhodou narazil na nějakou autonehodu, která zajímala i tady toho Tady by to bylo cestou po D1. Ale je to tím směrem podobně, je to za Prahou směr, tak Kutná Hora. Mluvili jsme zhruba o 70 fotkách krásné nehody.
Jak dlouho třeba vzniká koncept té fotky? Jako je to třeba moment, který zažijete, nepředpokládám, že u tolika nehod jste byl sám. Nikdy to hranice, jak jste říkal, mezi snem a realitou, tak jak dlouho vzniká ve vaší hlavě? Taky je to proces? No, člověk je většinou s něčím tak pohnut vnitřně, ať už to nějaká vlastní příhoda, nějaký prožitek. Častokrát přesně z povídání s lidmi načerpáváte neustále příběhy. To je těžký říct, no. To je těžký říct, jestli je to vlastně jakože proces doslova, ten impuls přichází doslova v jeden den. To určitě. Pak ty skici odhazujete do toho šuplíku a tam to necháváte uzrát, až to zkrátka má ten moment, kdy to má být realizováno, tak to vzniká. No. A ano, to je zajímavý moment. Říkáte skica. To znamená podobně jako u malíře, než vznikne fotka, nebo třeba u architekta, napřed vzniká nějaký nápad, který si kreslíte. To znamená, i to je váš nástroj, tužka a papír. Já se u toho směju, protože já kreslit neumím. Mně to nějak jde skrz hlavu, ale skrz ty ruce ne, ale ta skica je opravdu něco, kdy si jenom zaznamenáváte ten nápad, tu kompozici, jak to občas funguje, něco vás napadne, člověk, když si to nezakreslí, nezaznamená, tak myšlenka je pryč a za týden už ani nevíte, co to bylo. Víte, že jste si něco chtěli poznamenat, ale už je to pryč. Pro ty, kteří se třeba do Bratislavy nedostanou, tak bude i kniha, o té se budeme bavit v dalším vstupu. Já si ji pochovám, prozraďte mi teďka jenom naposled váhu, hmotnost. Skoro 6 kilo. 6 kilo, já jsem si tak říkal. 6 kilo. Tak jo, Martin Stranka bude i nadále hostem Dobrého rána. Zatím děkujeme. Já taky děkuju. No, je 7 hodin, 25,5 minuty a já mám opět na klíně, tady chovám tu 6kilovou knihu Martina Stranky, fotografa s názvem Beautiful Accidents, což je kniha se stejným názvem jako zatím probíhající výstava v Bratislavě. Kdy ta výstava mimochodem končí? Byla prodloužena až do 3. března. Takže ještě stíháte. A když nestihnete, tak si můžete pořídit tuhletu knihu. Tam je opravdu všech těch 70 fotografií, nebo tam musí být ještě víc, že jo? Tam je toho víc, no. Říkám, těch 17 let života do jedné knížky, ale je tam všechno, je tam víc, než je vlastně na výstavě. Ona má podtitul 2007 až 2023, takže všechno do loňského roku. Tak. Co vlastně kromě těch Beautiful Accidents tam ještě je? Protože vy máte i kolekce jako Boyhood anebo Normal is Boring. Přesně tak, jsou to v podstatě série, které vznikají v průběhu času. Ta poslední, kterou jste zmiňoval, Normal is Boring, která tak trošku si hraje s obyčejnými věcmi v neobyčejném kontextu. Vždycky popisovat fotku vlastně slovy celkem těžký. Ano. Já vždycky říkám, v ten moment je lepší se na to podívat, člověk asi si udělá hned lepší představu. Ale je to ta poslední série, která je i v té knize vlastně. My jsme tak trošičku popisovali, jak vzniká výstava, trošičku jsme popisovali, jak vzniká jedna fotografie, mnohdy je to dlouhý proces. Jak vlastně tady vznikají ty série? To je podle nějaké nálady nebo podle nějakého jednoho třeba okamžiku ve vašem životě, nějakého impulzu, nebo jak to je? Častokrát to bývá, jak sama zmiňujete, nějaký impuls, něco tak dostatečně silného, co s váma tak pohne, že zkrátka to potřebujete zaznamenat do té fotografie. My tady teď vidíme to, čemu bychom mohli říct jako behind the scenes, to znamená tak, jak se připravuje jeden ten snímek, to je právě ta série Normal is Boring. Přesně tak. A tohle bylo foceno v Praze, nahoře na Strahově, a zkrátka něčemu tak obyčejnému, jako je možná auto, dát úplně jiný kontext, úplně jiný význam, nechat ho potáhnout do chlupatý kožešiny růžový, která vlastně tomu dá, říkám, jiný užití, jiný. Ale ta růžová byla až v postprodukci, ne? Protože jsem viděl, že tam dáváte bílou. Ne, byla, potom ještě to na už byla, jo, to byla růžová. Samozřejmě v postprodukci trošičku poladíte ty barvy, potáháte ty tóny tak, jak potřebujete, ale stejně spousta lidí potom, když to vidí, tak přemýšlí, jestli to bylo uděláno v reálu, jestli je to Photoshop, což pro někoho stále bývá prostý slovo. Já furt si myslím, že to je nástroj, ale pak, když člověk ukáže ten backstage, vlastně ty videa, jak to vzniká, tak člověk vidí, že častokrát zatím je nemálo práce. Ano, když vidíte videa, jak to vzniká, tak možná si někdo, kdo jde kolem, řekne, tady se asi točí nějaký film. Takhle vypadá vznik vašich fotografií? Můžete to tak popsat? To se tak jako zrovna hezky trefujete. My jsme kde fotili pro sérii Boyhood, která tady už jednou padla, auto, které bylo zabořené vlastně v jezeře, v rybníku, rybník to byl, a lidi, co procházeli kolem venčit pejsky a tak jako se dotazovali, to je zrovna, přesně tak když pak věděli, tak si mysleli, že se tam točí film nebo videoklip, tak člověk to vytváří celou tu scénu, bohužel, bohudík, kvůli jenom jedné fotce. Ale možno říci, že s vámi nespolupracují dobrovolníci, že vy kolikrát i si pro tu přípravu najímáte profesionály, kteří jsou zvyklí spolupracovat i třeba s hollywoodskými filmovými produkcemi.
Z části to jsou i přátelé a blízcí, takový ti moji blízcí, kteří jsou ochotní cokoliv dělat, stát ve vodě se světlama, popás a tak. To jsou ty obětaví blízcí. A pak se mi i podařilo pro tady tu sérii konkrétně třeba nadchnout lidi, kteří, když se u nás točí hollywoodský filmy, fakt jako áčkový, tak nadchnout osvětlovače a to byla fakt jako super zkušenost, no, úžasný zážitek vidět lidi, kteří doslova vám řeknou, že mají na vás tak jako 5-6 hodin jenom pouze jenom jeden jediný den, takže se nesmí nic zkazit, musí to jet rovnou. Tohle to konkrétně tam nebylo s nimi, ale ta fotografie, která potom se fotila v Brdech, ta už byla s nima. Ale tady to vypadá, že jste hodně dlouho čekali teda na světlo. Přesně. Co kdyby se zatáhlo, tak to je po všem. A už i to člověk má zkušenost, že naplánujete všechno a potom jdete na plac přesně s těma 10-15 lidma a najednou vám začne klidně do toho pršet a máte pocit, že je po všem, ale to zkrátka s tím musíte pracovat. No, on je takový organický proces hodně, takže najednou s tím musíte fungovat. Některé věci se nedají naplánovat, ale někdy to možná hraje pro dobro věci. Máte tyhle zkušenosti? Určitě. A to bylo konkrétně s tím deštěm, takhle jsme vystavili celou scénu, vystavili se tam květy, to se ono, máte to krásně připravený, nebo nevím, jestli to je telepatie. Telepatie, ano. Do produkce. Do režie. Do režie. To super, takže se vlastně dělala scéna, květy se tam postavili a do toho začalo v podstatě pršet, ty kapky rozbíjely ty květy, tak jsem si myslel, že je celkem pofocení, ale ono to dodalo té scéně nádhernou, ještě jako filmovější vlastně jako vzhled a to auto celé se pokrylo deštěm. To bylo něco, co nenaplánujete a bylo to potom ve výsledku lepší než bez toho. Tak nevím, kouzlo nechtěné. Dneska hodláte fotit, tak se pojďme zeptat Veroniky, jestli dneska hodlá pršet, tak uvidíme, jestli třeba byste mohl vyrazit, abyste měl nějaký krásný závěr. Zatím děkujeme a teď předpověď počasí. Děkujeme a teď půjdeme za Martinem Strankou, fotografem, který má aktuálně probíhající výstavu ještě v Bratislavě, ale vy jste měl taky takovou zajímavou výstavu, a to v Galerii Mánes, výstavu portrétů. A ta výstava byla přinejmenším pro mě zajímavá tím, že jako autor jste tam byl prý každý den. Proč? Co vás to napadlo? To tak nebývá úplně zvykem, jakože přijdu kterýkoliv den na výstavu a vidím tam rovnou autora. Nebývá, no. Většinou autor přijde na vernisáž, tím to končí. A nevím, já pak jsem si říkal, že to byl takový trošku společenský experiment. Být tam pro ty lidi, ono je to úžasná výměna energie. Je to extrémně náročný, což jsem si sám ani na začátku nemyslel, ale tam bylo přibližně za ten měsíc 20 000 lidí, z toho pár stovek lidí si s váma do té řeči dá, takže, ale jako byl to úžasný zážitek. Být tam s těma lidma v tom prostoru od rána do večera, doslova tam si povídat o umění, super. A mě by jenom zajímalo, jestli jste tam byl záměrně inkognito, jakože jste si prohlížel čirou náhodou nějaké portréty, a nebo zda jste měl ceduly na krku s nápisem autor a obraťte se na mě. My jsme tam měli takový stůl, takže ono to bylo celkem nevyhnutelný, ale máte pravdu, v momentě, když člověk si chtěl trošku odpočinout od toho povídání, tak jste tak jako splynul s davem. Ne každý vás pozná samozřejmě podle tváře, takže v ten moment si sednete hezky mezi ty lidi, mezi ty návštěvníky a odpočíváte a slyšíte, co si všichni povídají. My jsme se tady bavili o vzniku těch stylizovaných fotografií, těch složitých, které vznikají třeba dlouhou dobu, a portréty asi jsou trošku jiný žánr. Tak jak vznikaly ty, jak vznikají ty, jak vybíráte ty objekty pro portrét, jestli to tak můžu nazvat? Ty portréty v podstatě vznikly z toho důvodu, že já se potkávám v životě velmi zajímavý, inspirativní lidi, blízký a některý vlastně i v ten moment poprvé viděný lidi, když to tak řeknu. A mně přišlo škoda ty lidi nechat jen tak proplout životem, takže vznikla takováhle série, která je v podstatě otevřená, možná nikdy nebude dokončená úplně, dokud člověk bude žít a dýchat, tak bude furt fotit lidi, kteří mu procházejí, říkám, tím životem. No. A jsou to portréty lidí známých osobností, celebrit, a nebo prostě vidíte nějakou výtvarnou tvář a říkáte si, to bych rád spodobnil? Je to tak půl na půl, ale furt je tam to pojítko pro mě lidi, který já musím nějakým způsobem blíž znát. Není to o tom úplně, že bych oslovoval cizí lidi, já to člověka musím znát a ten jeho příběh musí být pro mě dostatečně vlastně něčím, říkám, silný, inspirativní a potom to má pro mě smysl si ho vlastně jako mu ukrást, ten portrét do té série. Co jsme tady ještě nezmínili, já jsem to zmiňovala na začátku, že jste v zahraničí velmi oceňovaný. Máte spoustu různých cen, všechny si je samozřejmě nepamatuju, ani není úkolem, aby jsme je všechny řekli, ale jak vlastně fotograf přihlašuje svá
díla do těch soutěží a co to potom pro něho ta ocenění znamená? Já furt říkám, že je to takový vedlejší efekt. Ono je to něco, na čem ta práce nestojí, ale zkrátka, když vznikne nějaká série ucelená, která potom už je přihlasitelná vlastně do těch mezinárodních soutěží, tak je to něco, co tam zkrátka pošlete, ono to za ten rok někde to tam jako na pozadí běží u té poroty. A u těch mezinárodních samozřejmě, pokud se podaří, tak vám to otvírá obrovsky dveře do galerií, ke sběratelům a je to takový ten pocit, že asi něco děláte dobře. A je to o tom, že máte, jak se říká, dobrý čich na to, která fotografie v které soutěži by mohla zabrat, anebo je to mnohdy věcí náhody? Ono to jsou vlastně každoroční soutěže, stejně tak jako jsou Oscaři pro film, Grammy, hudba, tak vlastně i ta fotografie. Tam párkrát, toto vlastně přímo je konkrétně z New Yorku, což je rok 2022 konec, tak tam se vlastně podařilo přivízt poprvé vlastně do Čech tuhle konkrétní cenu. Tak tam je několik kategorií, kam přihlašujete vlastně ty dané fotografie. Není to úplně o tom, že byste si říkala, co tam přihlásím letos. Vy jste i zmiňovala, já tolik fotek zase neudělám za ten rok, takže není moc tolik z čeho vybírat. Zkrátka to, co člověk vyprodukuje za ten rok, tam můžete potom přihlásit. Poslední naše otázka bude, na čem pracujete aktuálně teď? Tak víme, dokdy bude trvat prodloužená výstava v Bratislavě, ale co uvidíme třeba někdy příště? No já říkám, po těch všech výstavách a knihách a všechno, co je taková víc jako administrativní byrokratická práce, já se těším, že fakt zpátky vezmu obyčejně foťák jenom do ruky. Budeme pokračovat sérii Beautiful, Normal is Boring, o které jsme se tady vlastně bavili. Ta v podstatě započala, tam jsou pouze 3 fotografie, tam to přetnula ta výstava právě v Danubianě v Bratislavě, takže tam budeme pokračovat. Tak my vám přejeme dobré světlo se přeje kameramanům. Říkaj to i fotografové. No. Nějaké krásné fotografie, ať vzniknou a zase je přinesete k nám do dobrého rána. Já moc děkuji za pozvání.